Společnost BOL vstupovala do projektu výstavby nového výrobního závodu v Plzni s jasně definovanými požadavky a očekáváními. Naším hlavním cílem bylo vytvořit moderní výrobní zařízení, které bude nejen technologicky pokročilé, ale zároveň maximálně udržitelné. Klíčovým prvkem bylo zajistit, aby nový závod odpovídal našim globálním cílům v oblasti udržitelnosti a přispíval k naplnění naší strategie podpory cirkulární ekonomiky. Proto jsme kladli důraz na využití recyklovatelných materiálů a zavedení energeticky úsporných technologií, včetně využití obnovitelných zdrojů energie a minimalizace emisí skleníkových plynů. Při návrhu projektu Panatony Pilsen Digital Parku jsme cílili především na zlepšení vzhledu původního brownfieldu bývalých závodů Škoda Plzeň. Chtěli jsme budovy nejen moderní a udržitelné, ale také architektonicky zajímavé. Projekt budovy BOL byl nominován dokonce i na stavbu roku Plzeňského kraje. Porotu zaujal spojení tradičního průmyslového vzhledu haly s výraznými diagonálními prvky na fasádě. Od začátku jsme dbali na to, aby budova splnila přísné ekologické standardy a získala vysokou certifikaci BREEAM New Construction. Důležitou roli hrál také požadavek na strategickou lokalitu. Panatony Pilsen Digital Park nám poskytl ideální zázemí díky své blízkosti k logistickým uzlům, což umožňuje efektivnější zásobování našich zákazníků v celém regionu naší působnosti. Další prioritou bylo vytvořit moderní a příjemné pracovní prostředí pro naše zaměstnance. Nový závod je vybaven nejnovějšími technologiemi, které nejen zvyšují efektivitu výroby, ale také zajišťují bezpečné a komfortní podmínky pro naše pracovníky. Tento projekt představuje další krok ve spolupráci mezi společností BOL a našimi partnery, přičemž sdílíme společné hodnoty udržitelnosti, inovací a podpory regionální ekonomiky. Jsme hrdí na to, že tento závod nastavuje nový standard v oblasti výroby a udržitelnosti v našem odvětví a v regionu, kde působíme už téměř 30 let. Tento závod navíc podporuje naši schopnost rychleji a efektivněji reagovat na poptávku v regionu, což je zásadní pro naši strategii růstu a poskytování výjimečné hodnoty našim zákazníkům. Existence závodu jasně dokládá, že BOL Corporation nejen mluví o udržitelnosti a inovacích, ale také aktivně investuje do projektů, které tyto hodnoty přenášejí do reality. Větší plocha střechy je pokryta světlou fólií s vysokou odrazivostí, která také snižuje efekt tepelného ostrova. Budova je napojena na městský zdroj tepla, které je z velké části vyráběno pomocí biomasy, čímž se snižuje uhlíková stopa budovy. K vnitřnímu vytápění je také užita rekuperace tepla z výroby. Proběhla realizace treláží na západní fasádě, které pomáhají ochlazovat budovu a její bezprostřední okolí. K osvětlení budovy jsou instalovaná úsporná LED svítidla. Většina dešťové vody se zasakuje zpět do země nebo je zpětně užívána na závlahy. Projekt tak přispívá k zadržování vody v krajině. V rámci retenční nádrže vznikl lokální biotop. Pro zajištění biodiverzity v okolí haly proběhly rozsáhlé sadové úpravy a bylo zde vybudováno lokální broukoviště a ještěrkoviště. Od spolupráce s Panatony jsme očekávali profesionální přístup, rychlou realizaci projektu a vytvoření moderního výrobního závodu, který splní naše vysoké standardy v oblasti udržitelnosti a efektivity. Panatony tato očekávání zcela naplnila. Jejich tým nám poskytl plnou podporu při plánování i výstavbě a zajistil, že budova odpovídá našim specifickým požadavkům, včetně pokročilých technologií a energeticky úsporných řešení. Díky jejich zkušenostem a flexibilitě se nám podařilo dokončit projekt včas a vytvořit závod, který je nejen funkční, ale také odráží naše hodnoty a cíle v oblasti udržitelnosti. Spolupráci s Panatony vnímáme jako klíčový faktor úspěchu tohoto projektu. Při spolupráci na stavbě hal je pro nás vždy klíčová maximální spokojenost klienta. A protože jsme chtěli umožnit, aby průmyslový park byl vidět ještě před jeho výstavbou, vytvořili jsme interaktivní 3D model ve virtuální i rozšířené realitě. Díky mobilní aplikaci pro augmented realitu si každý mohl vizualizovat celý areál v reálné velikosti přímo na místě. Stačilo naskenovat QR kód z vyvěšeného transparentu a zamířit fotoaparát telefonu nebo tabletu na označenou plochu. A za plotem doslova ožila budoucí průmyslová zóna. Tato technologie nejen usnadnila komunikaci s veřejností a úřady, ale také umožnila zájemcům doslova se projít do budoucího areálu ještě před zahájením stavebních prací. Tento unikátní projekt rozšířené a virtuální reality potvrdil inovativní přístup Panatony již ve fázi přípravy projektu. Největším přínosem partnerství s Panatony byla jejich schopnost propojit naše potřeby s jejich odbornými zkušenostmi v oblasti průmyslové výstavby. Panatony nám pomohlo navrhnout a realizovat závod, který splňuje naše požadavky na moderní technologie, udržitelnost a energetickou účinnost. Zároveň jsme ocenili jejich flexibilní přístup a efektivní řízení celého projektu, což zajistilo víceméně hladký průběh výstavby.
Díky jejich podpoře jsme mohli vytvořit špičkové výrobní prostředí, které dnes přispívá k dosažení našich strategických cílů. Myslím, že i naši zaměstnanci oceňují prostředí, ve kterém dnes pracují. Jednou z hlavních výzev při výstavbě závodu byl přitom celkový časový rámec projektu a jeho naplnění. Rychlost výstavby, která trvala necelý rok, a následné úspěšné uvedení celého projektu do provozu. Výstavba probíhala v době bezpečnostní a energetické krize, což byly faktory, které jsme museli společně překlenout, a jak vidíte, zvládli jsme to. Naším cílem je vytvořit pro zaměstnance takové podmínky, aby se cítili motivovaní, spokojení a byli hrdí na svou práci. Nabízíme konkurenceschopné mzdy, benefity včetně příspěvků na stravování, dopravu a vzdělávání. Klademe velký důraz na bezpečné a moderní pracovní prostředí, které je vybaveno nejnovějšími technologiemi. Zároveň podporujeme profesní růst prostřednictvím školení, rozvojových programů a možností kariérního postupu. Naše kultura je založená na otevřené komunikaci, spolupráci a respektu ke každému zaměstnanci. Dalším důležitým benefitem je flexibilita v pracovní době, která pomáhá zaměstnancům sladit pracovní a osobní život. Uvědomujeme si, že naše zaměstnanci jsou klíčem k úspěchu celého závodu, a proto se snažíme poskytovat podmínky, které odpovídají jejich potřebám. Náš závod přispívá ke zlepšení kvality života v regionu několika způsobů. Vytváříme nové pracovní příležitosti s konkurenceschopnými mzdami a benefity, což podporuje místní ekonomiku. Díky udržitelným výrobním procesům a využití ekologicky šetrných technologií minimalizujeme dopady na životní prostředí, což přispívá ke zlepšení životního prostředí ve městě, které bylo historicky zatíženo těžkým strojírenským průmyslem. Je důležité zdůraznit, že náš projekt stojí na brownfieldu právě po jednom z takových podniků. Zároveň se zapojujeme do komunitních projektů a podporujeme vzdělávání a dobročinné aktivity. Věříme, že náš závod není jen místem výroby, ale také přispívá k rozvoji města a regionu a k jejich dlouhodobé prosperitě. Při každé stavbě se snažíme nejen splnit požadavky klientů, ale také zlepšit okolí. To platí i pro Plzeň. Zbourali jsme stará potrubí a most, což pomohlo zlepšit vzhled celého okolí. Zároveň jsme se podíleli na rozšíření vodovodu a horkovodu, aby měli sítě dostatečnou kapacitu. Opravili a rozšířili jsme silnici ke Karlovu, přidali nové zastávky MHD a prodloužili ulici u Panasonicu, což pomohlo lepší dopravní dostupnosti celého území. Chceme, aby naše projekty přinášely užitek všem, nejen klientům, ale i místním obyvatelům a komunitám, kterým pomáháme růst a rozvíjet se.